prostě rozhodnávaná, takže je to stuha, ale zvládá to dobře, zvládá to dobře. Pojď, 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 pojď. Ještě go, dobře. Jedeme! Co to tahá? Pane, chcete roztlačit? Asi jo? Thank you.
naše volné jízdy probíhají.
Tak je, zahradíčku. A je v síli, zatleskáme zahradník David. Je to nevlastní metronec od Michala Davida. Jo, pane, opatrně. To už asi bude dlouho, že na tejde.